16-letá Johanka s těžkým kombinovaným postižením a 5-letý Jaroušek s vestovým syndromem. Právě jim pomůže letošní jubilejní 10. ročník benefičního koncertu Zpíváme pro tebe, který tradičně pořádá Ústecký dětský sbor. Johanka má těžké kombinované postižení, má kryptogenní encefalopatii, hypotonii, je to prostě spousta nemocí, diagnóz, které opravdu v té kombinaci jsou náročné pro běžný život. Vybrané peníze pomohou Johance stabilizovat trup pomocí speciálních vakuových dlah, které jí ve všech polohách dopomůžou stabilizovat tělo ve správné poloze. Johanka ovšem potřebuje i další pomůcky. Když vlastně penízky vystačí, tak bychom kupovali vlastně i oxygenerátor, který je dobrý pro generaci svalů, protože teď v této covid době je to náročný a když to dítě podstupuje jakékoliv rehabilitace, tak to je jakýkoliv dítě s jakoukoliv diagnózou, tak to je jak když cvičíte vrcholového sportovce a i ty potřebují ve své podstatě přísun kyslíku, takže pro tu regeneraci těch svalů, takže to by nám taky hodně pomohlo. Vestův syndrom, kterým trpí Jaroušek, se projevuje křečovými epileptickými záchvaty. Jedná se o jednu z nejzávažnějších forem epilepsie, spojenou s hlubokou mentální retardací. Jaroušek zároveň bojuje s metabolickým onemocněním poruchy oxidačního řetězce a dětskou formou autismu. Jaroušek je na tom tak, že vlastně v současné době má pořád hodně záchvatů epileptických, takže tohle ovlivňuje vlastně jakoby celý náš život, no. Jo. Protože ta jeho nemoc vlastně spočívá především v té epilepsii a vlastně v tom, že má hlubokou mentální retardaci, takže kvůli tomu vlastně to vypadá tak, jak to vypadá. Často odpočívá, jo, vlastně nespinká a takovýhle, no, různý potíže. Vybrané peníze rodiče Jarouška použijí na rekonstrukci domu, který musí být bezbariérový. Potřebujeme vlastně především teďka udělat dům bezbariérový, aspoň v rámci možností. Takže potřebujeme plošinu na schody, aby jsme se mohli dostávat vlastně z toho domu, když já třeba jsem doma sama, tak mi s tím nemá kdo pomoct a už je to dost složitý vlastně z toho domu se dostat. Takže bychom vlastně použili na tu plošinu, aby jsem mohla s Jarouškem vlastně pohodlně z domu vyjet, že jo, a nebyl by s tím potom takový problém. Rodiny mohou podpořit i lidé, kteří se přímo nezúčastní koncertu. Stačí přispět na účet číslo 43, pomlčka 845 151 0217/0100. Do textu pro příjemce nezapomeňte uvést pro Johanku a Jaroslava. Když přispějete Johance na tyhle speciální pomůcky, které jsou opravdu finančně náročné a pro Johanku potřebné, budeme velice rádi a předem za všechny dary děkujeme. No já bych hlavně chtěla všem poděkovat, že vůbec jako na takovouhle věc třeba přispějí, protože pro rodiny, nejenom jako jsme my, je to hrozně důležité, že takovýhle lidi existují. Regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.